Nazdar, psychopati. Větříček si pohrává a ševelí s lístky u stanového městečka. A proč jsem zde? Teď vydal jsem videosák, kde se Meissnerosa vrátil do jeho, můžu říct, ráje. A v zápětí mně přišlo milion zpráv, že to je joke, že se smál. Já jsem se tomu také smál. Lidi, můžu říct sám za sebe, že mě to překvapilo, když jsme teda s ženou dumali a dumali, jestli ho fakt dáme zpátky na ulici. No a když jsem viděl tu jeho prasečí radost a vlastně mě pak řekl, že opět chtěl přečkat jenom zimu, to samý jak v loni versus byt Bohdanči, kdy vlastně vegetil, pak teda musel chodit do práce, to mě pak říkal i zpětně, byl brutálně nasranej, protože celou noc čuměl na filmy a pak musel ráno jít do práce, nemohl tolik chlastat a vlastně čekal jenom na jaro. Když samozřejmě se pak vožral s Liborosem, byla tam ta ještě Naďa. No a pokud jste to viděli, tak víte, jak to dopadlo. Takže já jsem nelenil a mám cestu kolem, takže se jdu podívat na Meissnerosa, doufám, že tady bude. Jelikož tady ještě vlastně nebyl Liboros, který s ním nevím, jak bude vycházet. A každopádně je to cca 3 až 4 hodiny, co jsem tady byl naposled, takže si myslím, že lidi bude ve stavu, no nevím jakým, střízlivým samozřejmě. No a je i možné, že tady už nebude a bude někde v trapu. Takže lidi, je to joik nebo to není joik? Fakt vám to vrtá v hlavě. Já samozřejmě vím, že to není joik. No ale vy myslíte opak. Liboros to samý, jak jsme tady byli naposled, usláno. To znamená, že buď to je někde v terénu s Mončou. No a uvidíme, co se tady událo za tu dobu, jo, protože byl samozřejmě napakovaný pochutinama, měl i lováky. No, takže klasičen káves. Jdu k Meissnerovi na káves. Meissneros, je tady? Jo. Meissneros, jenom jdu kolem, prosím tě se zkontrolovat. Už je tady Liboros? Není. Ne? Ne. Víš, kam šel? Ne. Bojíš se. Víš, kam šel? Kam? Na nedr. Aha, za Monikou. Můžeš jenom, prosím tě, stlumit to video? Jo, video, to, tu rádio, sorry. Jo, co Meissneros, jak to jdeš, jenom v pohodě? Já jsem se zamiloval. Jo, takže bude láska nějaká. Jo. Dobrý, ale já jenom v rychlosti tady zkontroluji, jestli ženu v pohodě. Říkal jsem si, jestli Liboros náhodou se nevrátí, aby nebyly tady nějaký komplikace. Ne, já jsem ho potkala. Jo? Já jsem to říkal za mnou. Podívej se, Aleši, já jsem byla na nádr. Jo. Šla jsem z nádraží, protože tam jsem měla syna. Aha. A on mě povídal, že jde na nádraží. Já říkám, no, tam hledat jí nemusíš, protože tam není. Jo. A on měl 2 litry vína. Aha. No já jsem ho potkal, on kupoval, no. Jo, ona zase je s tím cikánem tlusťochem. Jo, takže to je furt dokola. Zoubek. Takže ono to je úplně jedno. Jo, jasný, klasika. Já jenom, že jsem si říkal, kdyby se vrátil, víš, jak to třeba bude, aby s Meissnerosem nebyl nějaký konflikt na nože. Dobrý, tak hele, jsem Meissneros rád, že žije, jsi v pohodě a... Hele, víš, jak to je, Meissnere, když tak si ber si kondom. Já jsem mu dal kondomy. Komu? Co? No, Meissnerovi. Kdyby náhodou mu zavrkal ptáček, jarabáček, tak aby se chránil. Aby nenakladl vajíčka, aby se nemnožil, protože tohleto člověk se nemůže množit. To by prostě bylo proti přírodě. Jo, ale to byla tvá sranda. Hele, dobrý, tak se měj a užívejte, já se zastavím. Čau. Jo, jelitka, hele, čau.
Čau. Já ti zavřu, jo? Takže lidi, doufám, že jste pochopili, že to není joke. Meissneros je normálně. Asi jste viděli jeho očička. Nadšenej. Radostnej. No a co tomu dodat? Ale lidi, nevím, jak to bude. Dallas, určitě ho navštívím, protože mě lidi píšete, a to hojně, že máte pro Meissnerosa bordel, ne? DVDčka, cíga a tak dále. Ale určitě, říkám, třeba ty cíga můžete poslat, DVDčka. Fakt nevím, jestli třeba ho vezmu na víkend, aby se podíval na filmy, ale zase ten člověk musí chtít a musí být v nějakým stavu takovým, aby prostě nebyl v kávočku, nebyl záprášený. Jinak tenhle ten stav, říkám, je to cca po 3 hodinách, je takovej, jaký je. A myslím si, že za hodinu až 2 tento stav bude takhle. Pokud bude zde, tak pohodička. Jestli se bude někde potulovat po okolí, což je také možné, tak si myslím, že teoreticky záchytná stanice, a nebo válečka třeba v Příkopě. Ale prostě ten člověk byl takovej 20 let a vlastně jenom, opakuji, se snažil. Co se snažil, lidi? Přečkat zimu. A? Jo! Liboros! Jo, kde chodíš? Kde seš? Ale prosím tě, já ti posvítím. Jak jsme se bavili, kámo, tak Meissneros už je tady, už je v karavánku. Rápe tam. Co? Ne, pojď, já ti posvítím. Je tam, chceš to podržet? No, tak pojď, já ti posvítím. Už jsem takhle spadnul, tyvo. Jo, tak pojď pomalu. Hele, jak jsem ti říkal, že je agresivní, zlej a tak dále. No ne, byl na mě, včera. No tak, už je tady v karavanu, je tam teda s Marunou. On ho pustil. Co, ne, už bude tady s váma zase. Oni ho tam pustili. Jo, tak on měl s sebou pochutiny. Měl vajnos, měl tam nějaký... Tak proto ho tam pustili. No jasný. Vyštěli berušky. No jasný, že jo. To je jasný. Říkám, je tam ještě ten Sandokan a je tam... No. Neviděl s Monikou. Ne. Já vím. Co s ní, s Monikou? Klustechem odešla, já jsem ho chtěl. Jo, oni to říkali, že jsi ho scháněl. No. Pojď, já mi tady doprovodím. Hele, půjdeš k ním do karavanu nebo půjdeš no, k sobě? Do karavanu. Jo, tak dobrý. Já jsem se dozvěděl, že budu u mě nebo v karavanu. Je v karavanu. Je někdo napráskal, já jo? Kdo? Kdo napráskal? To už se ti doneslo, že už tady sedí. Maruna, ne? Maruna, my jsme ji potkali, ona akorát šla. Kdo by ho napráskali? A kdo? Já nevím, jestli je znáš. A jak by to viděli? Murik. Možná už viděli video, protože no, já jsem vydal video, no, že ho sem vezu. Hele, a víš, co mě řekl? Neštípůtě. Ne, dobrý. Že jenom vlastně chtěl přečkat zase zimu u mě. Liborosi! Je do píči. Přemýšlím, jestli nevezmu tebe do Egypta. Co si o tom myslíš? Jel by se projet do Egypta? Nejdu. Co? Nejdu. Nejel bys? Nejel bys mi za mojím synem. Za tvým synem? Já mám rád mýho syna. Ale on asi tebe ne, kámo. Ale má. Jo, tak pojď. Kdyby tě měl rád, tak by se ozval, přesně ví, kde seš a přijel by za tebou, ne? On se za mě stydí. No, tak to asi. No jo, no. Tak ale víš jak. Se za mě nestydí Verča. Ale každý svého strujce štěstí, Borosi, víš jak to je. Bartáka jsem viděl dneska. Hele, neviděl jsem, ale kdo mi to říkal? Maruš. Díl. Jo. On nebyl doma. Tak on byl někde asi na výšet, počkej, co je dneska? Jo, je to možný. Zítra za ním pojedu. Takže pak se zastavím. Řekni mu, že ho mám rád. Jo, ale on vždycky jako říkal, že ty seš v pohodě s ním. Vstaví.
No. Já potom, že to je zmrzlý. Jo, je to dobrý, je to dobrý. No. To je, kdyby tady byl bahín, to už jsem dávno příkra na sedmí. No, takže to jsem zvědavej. No. Já si musím tě něco zeptat. No, zeptej. No. Švandák je ožratý? No, začíná nabírat na obrátkách. Ah. Začíná, no, ale... Hele, já nevím, co si tam všechno vzal, protože si narval igelitku. To je blbec. Ode mě, takže má i prachy u sebe. Hele, je možný, že se ještě on třeba... On je lakomej, ale. No tak to víme, to je jako klasika, že jo? To je klasika. Lakomej. To je klasika, no. Hele, to s tím můžu říct, že mě... Ale já mám peníze, už je takhle. Boj. Máš? Jo. Kde jsi to pobral? Vydlužili lidi. A vrátili ti? Jo. Nekecej. Kolik ti vrátili? Kikina 200. Fakt? Vrátila ti kikina? Jo. To se divím, kikina. To jo, takhle. Aby takže musela spíš to vrátit. Aby jsme mě Aleši udělali na děňáku, jsem tam přišel dovnitř. No. Mezi dveře. No. A říká, pane Přikro, poukněte si. A říká, máte smůlu, já jsem nepil. Nenap... Nula. Nula. Ty jsi to nějak zakamufloval. Ne. Ne, pojď. Ne, jak nula? Foukal nulu. To není možné, abys měl nulu přece. Já jsem nepil od rána. Jo, takhle. Fakt měl nulu? Jo. Tak počkej, co řekne? Já jsem viděl. Co řekne? Zabouchej, zabouchej. Okay. A řekni, kdo tady je? Kdo tady je? Libora. Libora de Šonda. Prdeli. No. Aň. Vanda tady není? Už odešel, ale šel s Bejdem. Aleš je tady, co kecáte? Ty Aleš. Aleš je bez tady. Žijete, kurva. Už odešel? On chce pozdravit. On chce pozdravit. Co? Čau. On chce pozdravit, prej. Aleši. No. Tady teď na cestě, jestli ho doprovodím, že nemůže chodit a že asi čtyřikrát spát, tak se mu... Aleši. No. No. My jsme nechtěli, aby jsem přišel. Kdo? Liboros? Jo, tak on by sem stejně asi šel, ne? Já mám důvod. Co? Myslíš, že by sem nešel? Já budu stejně pak na zemi, víš? Ty? Kvůli tomu. Ne, tak on mu dá asi jenom pokecaj. Známe se dobře dlouho. Hele, máš tady svýho Cezara. Tak, já si nesedu. Hele, žádný rvačky, žádný akce, kdyby něco, tak je... Co? Žádný rvačky tady, jo, je to tady Marušky. Ale tady si jo. Nevysta. Hele, počkej, já mu to ještě řeknu. Majsteros, žádný rvačky, kdyby něco, tak mě prozvoň, Sandokan, jo? Kdyby něco, jo? Jo, Majsteros, žádný rvačky. Seš tady na návštěvě. My se nepere. Dobrý, hele, zdar. Hele, kdyby něco, tak mě prozvoní Sandokan, já bych přijel, jo, kdyby něco, jo? Čau, čau. Čau, čau, čau. No? Jo, jasně, pítel černej. Hele lidi, takže jste to viděli. Chlapáci jsou zase spolu. Kdy mě to vlastně úplně vůbec jako netrklo. Že vlastně Liboros, no nevím, on by tam asi stejně šel. On by tam stejně šel, protože hele, každý říká asi svoji pravdu. A kde je oficiální pravda? Já vám ukážu lidi oficiální pravdu. Tam už je řev, ty vole lidi. Jo, tady normálně, fakt. Hele, slyším řev, je to v pohodě? Slyším řev, je to v pohodě? Co? Není to v pohodě? Ne. Libore, tak pojď do hajzlu. Ne. Co? Prosím tě. Mám vyhodit Libora? Je, hej. Libore, pojď do hajzlu, pojď do hajzlu. Libore, pojď pryč. Pojď pryč, Libore, pojď. Libore, pojď pryč. No, mám vyhodit? Libore, pojď pryč, pojď si k sobě. Aleši, nechaj to tak. Jo? Nechaj to tak. Fakt tady nedělejte, vole, píčoviny, není to váš karavan, fakt jako. Jo? Marušku, bude sedět na zemi. Mám ho teda, počkej, Maruško, mám ho vyhodit? Ne. Maruško, řekni. Najde domů. Libore, pojď, hele, pojď pryč. On tady nechce, pojď, Libore, pojď. Pojď.
Libore, pojď, Matěj nechce, pojď. Pojď pryč, pojď, pojď. Matěj nechce, tak pojď, ale tady nejsou brikule, já ti posvítím, pojď. Vyser se na to, jdem. Nechom, pojď, majster, až jde. Maruško tady nechce, pojď, pojď, Libore. Jo, je dobrý, já ho vezmu pryč. Libore, pojď pryč a nechoď sem. Sandokan, kdyby něco, tak mě prozvoň, jo. Sandokan, jo? Nebo jo? Pojď, nechce tě tady, pojď, kámo. Pojď, já tě provodím, vyser se na to. Pojď. Já zbrečí. Pojď, hele. Ty ubožáku brečí zase. Počkej, pojď. No, pojď se mnou, pojď, Libore, choď tam. Vyser se na to. Brečí. Nech ho bejt, pojď. Je naplavenina tady. Dobrý, ale je to nemaj Marušky de, a Maruško tady chce. Pojď. Nemaj jde bejt. Tak vezmu víno. Počkej, ale... No, drž se mě, drž. Já vám jde být. Já vím, ale víš co, ale ať tady nejsou zbytečný brikule. A jdu do hajzlu. No, je to Marušky karavan vyšák, jako. No, vím, no. Není. Tak tam nechoď. No, ale... Na půl Moravce. Já vím, ale její půlka je, takže víš co, hele. No, buď si tady u sebe, máš víno. Kdo se tam nastěhoval, já nebo oni? Kam? No, karavan. No, já nevím, ale dřív tady bejval ty, že jo, když tady nebyla Maruška. No, byl tady vždycky. Nebydlel nikdy. Ale seděl jsi tam většinou takhle, no. Seděl, to tady bydlel ještě Moravec. Jasný, no, hele, ale zbytečně, teď by to byl asi nějaký konflikt, víš, jak to je. Víš, jak ty jsi bujnej, tobě lítají ruce, pěsti ti lítají furt, takže pojď, znáš se. Mě zabijou. Ne, bylo by to zbytečná šarvátka, hele, majster serve taky, už za chvilku bude agresivní. A že tam zabijem, je to jedno. No, tak už oni ho tam chtějí, takže jako v pohodě. No, to... Ale... Tam se topí, víš. Kde? Já vím, že ono, jasný. Já netopí. Dobrý, hele, tak... Já jsem posraný ze zimy. Tak pomalu, můžeš? Jo, dobrý? Jo, dobrý. Tak hele, vem si to. Hele, tak zdár a jebej, a fakt tam nechoď, jo. Tam nejdu, ale dobrý, hele, dobrou, zdár. No? Já mám rádio nový baterky, jak je to dobrý. Jo, hele, pusti rádio a dobrou, čau. Jo. Jebej. Jebej. Jo, zapal si na svíčku, buď tam sám, v pohodě. Lidi, co k tomu dodat? Asi už nic. Doufám, že jste pochopili, že to není joik a... Jasný, jasný. Nechoď tam, vyste se na ně. Sanokan už to byl na prášky. Alča zase říkala, nech ho tady, ale je to prostě Marušky. Lidi nic, prostě, ujděte si úsudek sami a klasicky je bingos.